ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Hugo a kuřátka. Co budem dneska dělat, Bořku? Postavíme kurník pro pana Okurku. Co je to kurník, Bořku? To je dřevěný domeček, kam chodí slepičky spát. Pan Okurka chce mít kuřátka v bezpečí. Je! Pan Okurka má kuřátka! Ještě ne, Julčo, ale jeho slepička už je určitě brzy vysedí. Na co to je, Týno? To je dechtový papír, Julčo, aby nezatékalo do střechy. To je ohromný nápad. Kuřátka nechtějí mít mokrá peříčka. Připraven, Maxi? Ano, Bořku. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. Papa, Maxi. Už ne. A chodí slepičky do kurníku i přes den, Bořku? Chodí tam, kdy se jim zachce, Maxi. Je to teplé místo, kde slepička sedí na vejcích. Sedí na vejcích? Co pak je nerozsedne? Ne, ona je pouze zahřívá do té doby, než se vylíhnou kuřátka. A Bořku, jak se ta kuřátka dostanou do kurníku? To je jednoduché. K oběma dvířkům přiděláme malé rampy a po nich budou moct běhat. A ty jsi chytrý, Bořku. Díky, Maxi. Azore, Kroze. Co pak si to našel? Ale ne, slepice snesla vejce tady u keře a teď je pryč a nestará se o ně. No, takhle tu nemůžem stát nebo ji hledat. Vajíčka by vychladla. Pojď, Azore, dáme je někam do tepla, než se vylínou. To bychom měli. Ještě musíme položit na střechu dechtový papír. Dobře, Bořku. Dobrý den, pane Okurko. Co to nesete? Vejce, Bořku. Moje slepička snesla vajíčka a zmizela. Tak se pokouším držet je v teple pod slámou. Vypadají moc roztomile. Musím honem rychle najít tu slepičku. Můžete mi ta vajíčka zatím pohlídat, než se vrátím? No to se ví, pane Okurko. Max je schová ve své lžíci. Ale jak se mám o ně starat? To je snadné, Maxi. Prostě se nehýbej a bude to. A, dobře, Bořku. A, ten kohout kokrhá celé ráno, ach jo. Já vím, Hugo. Už to vážně nevydržím. Jdu hned teď najít pana Okurku, aby mu to zakázal. Zajímavý nápad. Jejda. Ten papír nám nebude stačit na celou střechu. Musíme zajet na dvorek pro další roli. Ale, co ta vajíčka, Bořku? Po cestě by se mohla rozbít. Máš pravdu, Maxi. Raději je tu necháme. Ale budeme potřebovat někoho, kdo na ně dá pozor. Pane Okurko, kde pak? Zdravím, Bořku. Hugo, přišel jsi právě včas. Mám pro tebe práci. Bořek říkal, že musíme nechat vejce v klidu a teple. Tak si myslím, že tahle sláma není moc vhodná.
Ha, podívej, Václave, peřina pana Okurky. To je přesně to, co ta vajíčka zahřeje. Nebude to panu Okurkovi vadit? Ale prosím tě, Václave, to víš, že nebude. Hugo, pozor! No tedy, je to roztržené. Ty vypadáš jako kuře, Hugo. Vidíš, Václave, jedno vajíčko se už klube, koukni se. Hugo, to kuřátko si myslí, že jsi jeho maminka. Kuřátko, jen si tu pohodlně sedni a já tě budu pěkně zahřívat, než se tvoje maminka vrátí. Hugo? Tiše, Václave, nebo vzbudíš kuřátko. Co budeme dělat s těmi vajíčky, co se ještě nevylíhla? Postarám se o ně, Václave. Budu o ně dobře pečovat a budu taky to... Ale neměla by se o ně starat jejich maminka? Mně nebude vůbec vadit se o ně starat, než se jim vrátí maminka. Můžu tu být třeba celý den. Zavři očička, kuřátko. Není to dobré, Azore. Tady ta slepice není. A kam se jen mohla podít? No tak, Azore, počkej na mě. A kurník můžeme dokončit. Šš, Božku, vždy tě zbudíš. O čem to mluvíš, Václave? Hugo si myslí, že je slepice. Tedy. On sám vypadá jako kuře. Radši je necháme spát. Počkej, Božku. Co? Ty rány mi probudily kuřátko. Oh, máš pravdu, Vášo. Ale jak mám dokončit ten kurník? Nemohl bys přitloukat ty hřebíky potichu. No... Pokusím se. A je to. A kuřátko jsem neprobudil. Ahoj, Božku, podívej, jedno kuřátko se nám vyklubalo. No, to se ti povedlo, Hugo. Ale nevím, co bude říkat pan Okurka, až uvidí svou peřinu. Ale ty jsi mi říkal, abych udržoval ta vajíčka v teple. Aha, no, to máš pravdu. Když je ten kurník hotový, můžeme dát vajíčka dovnitř. Tak, to bychom měli. O, konečně, Božku, našel jsem tu slepici. Bylo na čase, pane Okurko. Hugo se staral o jedno kuřátko a myslím, že si potřebuje odpočinout. Tak běž, kuřátko, běž. Ano, bylo to moc prýma se o tebe starat, ale tvoje pravá maminka už čeká v kurníku. Jen za ní běž. Běž za ní, no tak běž honem. Jejda, podívejte, klubají se tam další. Hugo, vidím to tvé kuře. Mazlíš se tu se svou maminkou a ostatními kuřátky. To je roztomilé. Zajímalo by mě, kde mají tatínka. No vida, právě přichází. Cože, ten strašně hlasitý kohout je jejich tatínek? Ty by ses měl pořádně starat o svá kuřátka a nenechávat to na mě. Nech toho, já nejsem slepička. No tedy, Hugo, určitě máš ale slepičí způsoby.
myslím, že je strašák slepičák. Hugo, vždy k službám. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.